Zdravím všechny pařny, tady je Michal Nebodast a vítejte u dalšího dílu Isaaca. A já vím, že jste chvilku čekali, než jsem se dostal k dalšímu videu, ale tak to prostě chodí, já jsem vám to říkal. Mám toho spousta, ale snažím se prostě ty videa vydávat tak jen často, jak to jde. Tak, koho si dneska zahrajeme? Já si pamatuju, kolo jsme hráli minule, myslím, že Eve jsme možná hráli minule, tak co kdyby jsme si zahráli Blue Baby, dáme si Blue Baby, nebo si dáme Samsona, dáme si Samsona, přemluvili jste mě, uvidíme, jak mi to za něj půjde. Dobrá, takže hned tady na začátku dostaneme, kde seš? Tady. Hned na začátku dostaneme Curse Room a já pevně doufám, že z něj dostaneme něco dobrýho. Pilulky a modrý srdíčka. Fajn. Co je pilulka Explosive Diarrhea? Dobrá, to nechci. Zas na druhou stranu Explosive Diarrhea mi dovolil, abych se dostal sem, což je fajn. Kdyby tady něco bylo, tak by to bylo daleko víc fajn, ale to se nedá nic dělat. Samson, jak všichni ví, no možná to nevíte, ale třeba si to pamatujete, tak Samson dává a luck up, tak to je docela dobrý. Jo, tohle dává Curse of the Maze na patro. Někdo mi to minulým díle řekl a já jsem si to zapamatoval. Děkuju tomu, kdo mi to řekl. Samson dává víc damage, čím víc dostane damage. Na patře celým. Takže čím víc dostaneme na patře damage, tím víc taky damage budeme dávat. Což je docela fajn, jeden z důvodů, proč jsem vyplatil do toho Curse Roomu. Možná, co jsem měl udělat, je předtím, než jsem dostal ty modrý srdíčka, tak jsem měl úmyslně dostat damage do těch červených, ale to nevadí. Vezmeme si tady malýho Grdyho, který kolem nás bude lítat, můžeme ho takhle načaržovat a pak ho vypustit. A on bude dávat damage. Může lítat. On umí lítat. Umí lítat. Tak to je zajímavý. To se mi docela líbilo, já jsem to neuvědomil, ale vy ho můžete vystřelit, můžete běžet jedním směrem. A samozřejmě vystřelit ho úplně jiným směrem, že jo? Což teďka předtím, než by mi to zachránilo K-Hack, ale rozhodně mi to pomohlo. Nicméně nechci udělat tu chybu, který se bojím, že bych dělal. A to je to, že bych se moc soustředil na střílení malého Grdyho. A málo se soustředil na svoje vlastní pohyby. Což by mohlo vést k nějakým nešťastnostem samozřejmě. Jako třeba, že bych mohl dostat damage. A to už by se mi nelíbilo. Tak máme tady proti sobě dva mohikány, který dělají oba to samý. Ne! Sakra, já jsem nevěděl, že střílí tolik těch. Nenech se trefit, tak. Je pryč. Možná, když na něm zůstane, je to tak? Když na něm zůstane, tak mu bude dávat pořád damage? Možná něco, co bychom mohli zjistit příště. Tady to se mi líbí. Damage a speed up. Growth hormone. Teďka sice máme krásných 8,90 damage. Jenže víte, co se stane, až vezu do dalšího patra. Tak 3 damage se mi odečte, no tak možná 2,5. Kolik se mi odečte? 3,73. Ajajaj, toto bolí. Ale je to samozřejmě tím, že se nám resetoval náš bonus, který dostáváme z toho, že dostáváme damage. A na to se rozhodně nemůžu zlobit, že jo? Tak to samozřejmě ta postava funguje. Do Curse Roomu ještě nepůjdu. Chci si... tady kdybych měl bombu, tak bych to možná využil. Já si chci pošetřit... ale mouchy zabijíme na jednu ránu.
což je rozhodně zajímavý. Já si chci pošetřit to modrý srdíčko, že jo, logicky, protože bych rád rád získal Devil Room, kdyby se mi to poštěstilo. Klíč a bomba. Dobrá. Chance of fire stick is slowing tears, spawns blue spiderfly on hit. Takže když tím trefíme nepřítele tou slzou, tak to spawnne toho mouchu nebo pavouka, tam bylo napsanýho. Možná jsem si to mohl trošku líp zapamatovat, ale myslím si, že něco takového tam bylo napsanýho. Teď jsem je, všechny jsem je minul. Víte co? Tak, takhle zniče. Já počkám, až zase poběží za mnou. A zničím je. OK. To bylo dobrý. Viděli jste to? Aha. Tak ono je to docela užitečný. Ono je to docela dost užitečný. Tady budu muset akorát zabít všechny ty hovínka. Protože nikdy nevíte, v jakým může být klidně i modrý srdíčko. Rozhodně by to nebylo poprvé, co by se nějaký takovej zázrak stal. Nebo to není takový zázrak. Prostě ta šance tam je. Je to větší, jak vyhrát loterii, ale menší samozřejmě, než získat modrý srdíčko z modrý skály. Ale s tím se budu muset nějak naučit žít, nebo já jsem se s tím už naučil žít, respektive. No tak, kde je boss? Kde je boss? My nemáme zas tak špatnou damage na to, v jakým jsme patře. Nebo aspoň mi to tak přijde, respektive. Ještě se mi sice nepodařilo ani jednou spawnout mouchu nebo pavouka, ale to snad časem přijde. Fart when picking coins. To nepotřebuju, ale nemáme nic jiného, tak si to vezmu. Rozhodně půjdeme do obchodu. Když mám tolik peněz, will drop a random trinket on the ground. Plus one luck while held. Doubles the effect of trinkets. Rewind time and put you back in the previous room in the same state you were in at the moment. Tady se mi nic nelíbí v tomhle pokoji. Jako double effect trinketu nemusí být špatný, když máte nějaký užitečný trinket, samozřejmě, že jo. Jak když máte ten trinket, který jsem měl já, který úplně zas tak užitečný není. Tak, zakuju. Já jsem chtěl říct zabího a zároveň děkuju. Nicméně děkuju. Vememe si world kartu, vememe si nějaký bomby taky a poison bomby. 26 centů. Já si to asi pošetřím do dalšího patra. I když, jako zase na druhou stranu nikdy nevíte, jaký trinket můžete dostat, že jo? A kdybych dostal nějaký dobrý trinket, tak by mě mrzelo, že jsem si ten item nekoupil, že jo? Oh yes! OK. Takže my můžeme lítat. Což je relativně dost parádní, musím říct, to jsem nečekal. Vezmeme si tady to, uvidíme, jaký trinket z toho dostaneme. Jo, ono to dropuje trinkety, takhle. OK. To je rozhodně zajímavý. Tady byla taky karta v tomhle pokoji, že jo, pokud se nemýlím. Teleportation Emperor. To nás teleportuje rovnou k bossovi. Což je super. Dobrá, použijeme world kartu. A půjdeme, samozřejmě nepoužijeme ten teleport k bossovi rovnou teďka. To by bylo dost hloupý od nás.
Ale někdy, eventuálně, bychom to využít mohli, protože by nám to mohlo ušetřit spousta trablí. Tak zkusíme tady vybouchnout pár tady těch, když máme nějaký přebytečný bomby. Jedna pilulka, lockdown a I found pills. Dobrá, tak jsme, z toho jsme nedostali v podstatě nic. Ah, shit. Teďka mám o další incentivu navíc nedostat damage, protože máme samozřejmě bílý srdíčko z toho Fates. Což znamená, že když se nám podaří tohle patro přežít, aniž bychom dostali víc jak dvakrát damage, tak... Oh, pin, to by mělo být v pohodě. Tak dostaneme na konci dalšího patra... Dostaneme na konci dalšího patra... HP upgrade, že jo? To je rozhodně pěkný. To je rozhodně pěkný. A jak se za ním kroutili. A to bylo fajn. Speed up, shot speed. Dobrá. Vezmeme si tady to. A coin join, leaves creep. Ježiš, zkusíme si pošetřit na ten, na Angel Room. Dobrá. Zkusíme si ne pošetřit, ale počíhat na Angel Room. To je to, co jsem chtěl říct. Na Angel Room si samozřejmě počíháte tak, že nepůjdete do Devil Roomu. Že jo, tak se vám zvětší šance. Ty lítaj rychle. Tak se vám zvětší šance. Nechci vybouchnout. Zvětší šance na Angel Room. No tak, zabijte ho. Exploding bombs can drop coins. Mně se docela líbí tady ten můj Rainbow Červík. Uvidíme sice, co dostaneme potom. Tak. Nicméně zatím se mi Rainbow Červík docela líbí. Já nikdy nevím, jestli oni na mě střílí, zvlášť když bojuju proti šampionama. Tak nikdy nevím, jestli oni na mě střílejí pavouka, nebo jestli ten můj item, který ty pavouky spawnuje. Ne, to nechci. Jestli prostě najednou se zaučinkl random trinket effect every room. Random trinket effect every room. Víte co? Ne, já si vemu Rainbow červa. Rainbow červ je fajn. Rainbow červ se mi líbí. Tak, zabij plamínky. Už jsem ho jednou měl v té challenge, pokud si vzpomínám, myslím, že se to jmenoval Pride Day nebo něco takového. A občas jako vám přidá docela dost damage. Jako občas je to taky takovýhle efekt, jo, který vám nedovolí zabít nepřátele. Ale občas je to užitečný. Telepills. Fajn. Do pokoje, který známe. Dobrá, naštěstí to nebylo ani zas tak daleko a bylo to samozřejmě až potom, co jsem dobojoval v pokoji, takže s tím žádný problém nemám. Nicméně, kdyby se nám podařilo dostat takový curved horn, tak by to samozřejmě bylo úplně něco jiného. 4 damage z jednoho trinketu, to by bylo naprosto úžasné. Uvidíme. Třeba budeme mít štěstí. A vidíte, jak na něj útočí ze zadu? To se mi líbilo. Ne teda, že by to tomu nepřáteli dávalo větší damage ze zadu, jo? Ale byl to pěkný efekt. Peníze, jak si vezmeme. Dobrá, takže vypadá to, že tady se zase dostaneme do obchodu. Což je rozhodně fajn, pokud to teda obchod je, pokud to není nějaký jiný hnusný začarovaný pokoj. Jo, nespawnuje to dvě mouchy, když to spawne mouchy, tak mi se zdá, že když to spawne mouchu, tak to spawne dvě mouchy, viděli jste to? A když to spawne pavouka, tak to samozřejmě spawne jednoho pavouka. Amnesia ne. Zrovna tak dlouhým pokoji. Kurník, to nevadí. Lockdown nechceme. Mimic effect of your health card. Oh, to by se mohlo. Lord of the Blue Spider Flies deal double the damage. Víte co? Já si vezmu tady to a tady to. Tak. Možná jsem měl udělat něco jiného. Ale já jsem si říkal, že oh, podívejte na ty pavouky, Ježíš Maria.
Nejenom, že dávají dvojnásobek naší damage, ale dávají dvojnásobek naší damage. Takže by se dalo samozřejmě říct, že dávají čtyřnásobek naší damage. Jako mít Emperora až do konce hry by bylo rozhodně fajn. Jenže jako v jiných patrech než v truhlici a potom v posledním patře jakoby stejně to nepotřebuju, že jo? Protože ostatní patra chci projít, takže ve výsledku je to asi jedno. Že jsme si, teda ve výsledku si myslím, že byla lepší volba vzít si určitě to byla lepší volba. Určitě to byla lepší volba. Protože tohle jsme rozřezali úplně na kousíčky. Tak, a Angel Room. Vezmeme si Bandage Girl, proč ne? Díváme se celou za trinket, tohle nechci. A co máme tady? Tak to mi za to čekání rozhodně nestálo. Jeden z nejhorších itemů, co můžete dostat v Angel Roomu. Možná i úplně ten nejhorší. Tak z toho plamínku jsem taky nic nedostal. Víte co, já bych rád našel aspoň Curse Room. Teda Curse Room, aspoň Treasure Room, když nic jiného. Protože mám takový pocit, že jsem ho na tomhle patře ještě nenavštívil. Že jo, je to, tamhle je. Mrcha. Se schovával v tom jednom místě, kde jsem nebyl. Ještě je tady jeden? Ještě je tady jeden. Jako, místy je to docela otravný, ale celkově si myslím, že je to užitečný. Ten Rainbow Worm. Lord of the Flies. Třeba se staneme pánem much, když nic jinýho. Dobrá, je to v podstatě item zdarma, když to takhle řeknu. Takže co bych to byl za člověka, kdybych si ho nevzal, že jo? Kdyby jsme tady měli Emperor kartu, nebo Prayer card, nebo jak se to jmenuje, tak bychom se samozřejmě z tohohle pokoje mohli jednoduše dostat. To mě nenapadlo. Tohle z toho využití. Jak se dá využít, když máte často teleport. No, ale to už je teďka jedno samozřejmě. Respawn, to nechceme. Já čekám na nějaký dobrý trinket. Což to dělá? Respawn as the lost when dying in sacrifice room. Ne. To nechci. Možná je to součást nějaký challenge. Ale já to, jo, tady už jsme byli. Asi půjdu do Curse Roomu. Protože ztratím jenom polovinu modrýho srdíčka, jelikož lítám. Takže to není úplně zas tak hrozný. A tady můžu použít tady to. Drop bombs when picking up coins. Nechci. A půjdeme. Ne. Tady to je špatný směr. Půjdeme. Tudy jsem chtěl jít, že jo? Je to tak? Nemýlím-li se? Yes. Přesně tudy. A hurá do dalšího patra. Tak nevím, tohle patro jako Big Fly opravdu dobrá záležitost. Takže to jsem hodně rád, že to se mi podařilo dostat, protože podívejte kolik ty mouchy a samozřejmě i ty pavouci dávají damage. To se opravdu vyplatí. Asi mě to úplně... Ne. Asi mě to úplně nepojistí do konce hry. Teda ne, asi 100% mě to nepojistí do konce hry. Ale je pěkný to mít takhle ze začátku. Dobrý, viděli jste, jak na ní skočil? Úplně přesně, já jsem ani nic nemusel dělat. A ta výbušná moucha v podstatě skočila přímo. Nebo to nebyla výbušná? Jo, to ten pavouk. A ten skočil přímo na naší výbušnou mouchu. Ne. Něco výbušného tam bylo. Sakra. Fuck. Jo, tohle bylo to výbušný. Paráda. Někdo tam skočil přímo na mýho pavouka a vybouchnul. Pokud se nemýlím.
Kostíci dokážou střílet docela daleko. To mě... Proč tam máme... Proč tak často máme ten efekt? Jako... protože... Já jsem blbej. To není efekt náhodných slz, samozřejmě, že jo? Ten Rainbow červ, který ho máme. To je efekt náhodných červů. Jako, samozřejmě, že je to úplně jasný, jo? Ale... Já jsem si to nějak neuvědomil. Tak, konečně umřel ten mrcháč. Chance to shoot bouncy tears? Ne. Ještě si vlezeme sem teda. Oh, gapy. Dobrá, to zvážím. Na konci patra zvážím, jestli se mi vyplatí vzít si gapyho. Asi se to bude odvíjet podle toho, jestli dostaneme nějaký Devil Room nebo něco takového. Co dostaneme? Když dostaneme z bosse HP upgrade, tak asi o tom uvažovat budu. A když se mi samozřejmě podaří vyplejtvat spousta životů na dílu s Ďáblem, tak o tom rozhodně taky uvažovat budu. Ale mám takový pocit, že když něco dostaneme, tak to asi bude bohužel Angel Room. Tak, nebo bohužel, jako Angel Room může být taky úžasný samozřejmě. Ale většinou nebejvá. Dobrá. Proč ne? Vidíte to? Vidíte to? Hned jsme našli ten. Hned jsme našli Secret Room. Ten byl vedle nás. A taky máme světýlko. Jej, na naší Spelunker Head. Oh, shit. To znamená, že teďka můžeme si svítit ve tmě. Není to krásný? Je to krásný. Není to zase tak užitečný, ale je to krásný. Tak. Imitate Polaroid the negative and missing page. Ne. Oh, shit. To je špatný. To se mi nelíbí. Familiar taky nepotřebujeme. Tak co tady? Modrý srdíčko. BFF. Familiaři dávají more damage. Jenže já bohužel nemám žádnýho, jako mám jednoho familiara, jo. Ale bohužel nemám na to peníze, protože bych si to jako, i tak bych si to koupil. Nikdy nevíte. Nikdy nevíte, na jakého familiara můžete narazit, že jo. Třeba Little Brimstone. Ten by byl dost fajn, kdyby dával dvojitý damage. To by bylo dost dobrý mít to i... To tak, umři ke konci hry. Tak pojď, co je v Super Secret Roomu? Spousta červených Fakt hodně červených srdcí. Ah, shit. Ale... O šanci na Angel Room jsme nepřišli, což je vlastně lepší, ne? Je to tak? Já si myslím, že to je vlastně lepší. Pokud opravdu máme teďka 50% šanci. Jo, ale já nevím, jestli 50% šance je na to, že se nám objeví Angel Room. Nebo 50% šance je na to, že když se objeví Devil Room, tak to bude Angel Room. Sticky Poison Tears. Si připadám jako, že to je něco, co bych možná měl vědět. A rozhodně se tady nic nezobrazilo. Nicméně, já si vezmu. Zkusím tady vyvouchnout. Nikdy nevíte, kde může být Magic Mushroom. A rozhodně ne tady, teda evidentně. Já si vemu tu kočku. Jo. Gapy. Máme 9 životů. Fajn.
Já si tady doplním život, ale to nechci, a mlíža to mě nezajímá. A vemu si ty čtyři modrý srdíčka, tady z tohohle. A asi půjdu do dalšího patra a mezi tím se napiju. A krásný osvěžující bublinky. Ne, možná uvidíme Curse Room. Tady to bude pěkně otravný teda. Yes, a tak to zas tak otravný to nebylo teda. Čekal jsem to horší. A víte co? Já to asi risknu. Protože chci Guppyho. Sakra. Guppyho jsme nedostali teda. To se nedá nic dělat. Pořád samozřejmě v ní můžeme ještě doufat, že jo? Není rozhodně všem dnům konec. Jo, to by bylo krásný, kdyby jsme se stali Guppym. To by bylo nádherný. Tohle je taky fajn. To se mi líbí. No, nic extra tam teda sice nebylo, ale... já si tady můžu nabrat... Je to tak? Protože ono se počítá... Haha, našel jsem skulinku ve hře. Pojď. No, možná to není skulinka ve hře, možná je to myšlený schválně, nicméně takhle můžete získat docela solidní armádu. Tak ještě jednoho si spawneme. Pojď. Aha. Jo, a umřel. No, to je docela fajn. Co dělá Walnut? Drops random pickup trinket when getting hit. Ne. A tady se bojím trošku toho, že jak jsem si je sice všechny nabral v minulém patře, tak tady budou všichni zničený, protože do nich budou nabíhat zezadu trotlové. Že jo, vidíte to? Jo, přesně to se stalo. Moje nejhorší obava se vyplnila. Ach jo, není to už... To už je třetí tá, ne? Třetí injekce. Spawn! Nevím... Co to udělalo, ale možná nám to přidalo nějaký, já nevím, co ten efekt dělá. Jako já jsem věděl, že když seberu tři injekce, tak se ze mě něco stane. Ale nevím, nebo takhle. Nějaký efekt tam je, ale nevím jaký. Nějak jsem si nestihl ani všimnout, jak se moje staty měnějí tak strašně moc s tím Rainbow červem, tak vůbec nestíhám si všímat, co jednotlivé věci, co sbírám, dělají. Což je docela otravný. Tak. Já jsem si myslel, že jsem tam náhodou nechal těch 10 centů. To by byla škoda. Já jsem si nějak neuvědomil, že ten uprostřed střílí. Což tady je samozřejmě moje chyba, to jsem si pravděpodobně uvědomit měl. Ale prostě jsem si to neuvědomil. Tohle nemám rád. Tak zmizel docela rychle. Tak pojď. 15 to get double item room on next... plasivní možen... A tím pádem teďka máme 30% šanci, ne? Na double item room na dalším patře. Je to tak? Díky tomu itemu, který jsme si vzali. Je to možný? Uvidíme. Jako, sice problém je, že další patro, už je poslední patro, na kterým vůbec můžeme dostat item room. Takže to trošku mi kazí ten pocit z toho, že jsem získal trinket, který by mohl mít dobrý užití. Uvidíme, třeba budeme štěstí. Pokud se to opravdu zvýšilo na 30%, tak jedna třetinová šance na to, že získáme dvojitý treasure room, není úplně špatná. Tak pojď. Magnet for pickups, tak to nepotřebuju.
Nevím, já jsem si z nějakého důvodu myslel, že je to třeba ta Forget Me Now. Ale ta to bohužel nebyla teda. Ještě bych se rád taky podíval v tomhle patře do toho. Do obchodu, kdyby to šlo. Polovina modrýho srdíčka. Dobrá, ale předtím nejdřív zabijeme bose. Tady. Oh no! Já jsem si toho nějak nevšiml a dalo mi to demit za celý srdíčko ještě k tomu. Kurňa, no to je otravný teda. To je otravný. Tak, pryč. Dobrý. Umři. Já vím, že má ještě chvilku na to, aby umřel. Ale, už je mrtvej. Pojď, Angel Room. Devil Room. Taky není špatný, ale nemám moc srdcí, který bych obětoval. Zvlášť pro takovýhle věci. Follows your movement, delayed by 3 seconds, deal contact damage. A víte co? Já si to pošetřím na jiný patro. Nějak... Myslím si, že mi to za to nestálo prostě, no. Nebudu vám lhát. Yes. Tak, pojď. Něco dobrýho. Two items now spawn in each of the item rooms. You can only choose one. Tak to je teda paráda. No, aspoň si vezmeme mapu. Víte co, já si to taky vemu. Třeba, i když jsem to mohl to... mohl jsem to rerollnout, že jo? Shit. Nevím, jak to, že mě to nenapadlo. Ale nenapadlo. No, nevadí. Jdeme dál. To mě trošku mrzí. Ale třeba se nám podaří v příštím patře dostat dvojitý treasure room. A dvojitý treasure room znamená 4 itemy, ze kterých si budu moct vybírat. To by za to mohlo stát. Každopádně mapa, jak jste si mohli určitě všimnout, vám odhalí půdorys... vám odhalí půdorys patra. Jo, což je docela... docela dobrý. Není to nic zázračného, ale je to fajn. Duplicate your red hearts. Tohle potřebuju. Treasure room, tak to je jeden. Dobrá. Rozhodně si beru Halo. Nad tím ani nemusím přemýšlet. A tohle taky nemusím zabíjet ani. Halo, všechny staty nahoru. Není tady modrá skála, není tady modrá skála. Včetně HP upgradeu, nejsem si jistý, jestli to dává i Tears Up. Možná to ani Tears Up nedává. Asi jsem se na to mohl dívat, ale nedíval, takže jsem si toho nevšiml. Jo, tam už nemůžeme, protože už nemáme jenom jedno červené srdíčko. Blížím se nebezpečně k tomu, abych měl jenom jedno červené srdíčko. Tears Up? Cancer! To se mi líbí. Cancer, já už jsem sakra zapomněl, od čeho se to odvíjí. Že máte... Že máte ten... Jo, od vašeho... od toho. Jo, jasně, že vám... Odečte od vašeho Tears. Vybouchne to u toho? Ne. Dobrá, nevadí. Že nám odečte 2 od našeho toho. Tady si to, podívejte se na to. Tak, a nebo 4 dokonce? Možná odečte 4. Tak to je cool. Takže budeme střílet opravdu rychle. 2x damage, devil karta. Devil karta je fajn, ale já si pořád budu šetřit tu emperor kartu samozřejmě. Koukejte na to, a čím taky rychleji střílíme, tím víc pavouků a much spawnujeme. Transform damage up when killing an enemy. To taky není úplně špatný. Nicméně já si myslím, že cancer je super trinket, takže já si ho nechám. Já jsem s ním nadmíru spokojený.
Zvlášť kdyby se nám třeba podařilo získat ještě nějaký tiers upgrade, tak by to bylo úplně úžasný. A to už bych možná chtěl moc, ne? Oh. Nevím, co se stalo, ale jsem za to rád. Najednou všichni umřeli. Pilulky. Full health. Lockdown. Tohle byl lockdown. Ja, tohle je lockdown, tohle je perks. A to nevím, co to dělá, jestli někdo ví, co to dělá, tak mi řekněte, prosím. Bad trip. Shit. Bad trip je špatný. Ten se mi nelíbí. Dobrá, já si tady mám modrý srdíčko. A asi budeme chvilku rolovat. Dobrá, vemu si ještě jedno modrý srdíčko. Zkusíme ještě rolnout. Že bych si vzal svíčku? Nebo mám zkusit ještě jeden reroll? Víte co, já si ji vezmu. Jo, shit, já jsem si ji neměl brát. Protože tohle vlastně zdvojnásobuje efekt našeho trinketu. A já to úplně zapomněl, proto to odečítá 4 a ne 2. Aha, no jo, já jsem blbej, co? Tak takhle jsem vyplýtval 15 centů. No nic, nedá se nic dělat. Já si myslím, že ten tiers upgrade za to stojí. Jo, možná byste si radši vzali modrou svíčku, ale já si myslím, že... Nebo byste si možná radši vzali Temi's Head. Chance to get a familiar when getting damaged. Nechci. Tak, ale já si myslím, že ten fire rate je prostě moc dobrý. Fire rate je v podstatě damage, když se na to takhle podíváte. No? A nebudu přece odmítat damage, že jo. Jdem zabít mámu. A shit. To už se mi dlouho nestalo. Nevadí. Nějak jsem se nesoustředil. Tak zase jsem se nesoustředil. Sakra, tak je na zemi spousta černýho a já jsem nic neviděl, lokelu. Vezmeme si Polaroid. A půjdeme dál. Půjdeme dál, tak. A snad už teďka dostaneme nějaký dobrý devil room. Myslíte, že boss bude tady? Mně se nějak nezdá, že by ten boss byl v double roomu. Že by tam byl jeden boss. To si opravdu nemyslím. Jako, samozřejmě, že se můžu mýlit, jo. To přímo nepotřebuju. Aha, tak evidentně... Evidentně jsem se asi opravdu mýlil teda, no. I když mi to přijde divný. Ale divný neznamená nemožný, že jo? Ne. Zabij ho. Paráda. To je krásný. Jako ten boss pořád ještě může být tady? Ne, já si říkal, že tady nebude. To by bylo divný. Spawn and exploding artifact when entering a hostile room. Zkusíme to. Já teda se musím přiznat, že jsem doufal v teleport do devil roomu. Což se teda rozhodně nestalo. To se ani trochu nestalo. Nedá se nic dělat. Nebo aspoň gapy, ten mahal can turn into full ones. Ne. To zas tak užitečný pro mě není. Já myslím, že zůstanu prostě u toho cancer. Já myslím, že to je fajn. Že ten trinket se mi líbí. Dobrá, no, tak jdeme. Víte co? V tom pokoji mě může čekat cokoliv. Takže já to radši vezmu tudy. A ještě tudy. To sice už nebyla žádná zkratka, ale
Cítil jsem se cool, když jsem to takhle celý proběhnul. A jo, já už vím, proč je to dvojité, no jo. Kvůli takovému tamtomu hnusákovi, bossovi, že jo, který se schovává v těch dvojitých pokojích. Já už jsem toho tolik zapomněl. Bum. Tak, nahoru. Dobrá, ještě tady máme nějakou kletbu. Co to je? Curse of the Maze? Jo, Curse of the Maze. Takže se teleportujeme do různých pokojů, což není ideální. Tears move in waves? Ne. Randomly shoot poison tears? Taky ne. Já ani nevím, co hledám. Teda já ani nevím, jestli nějaký jiný trinket hledám. Curbedhorn. Asi ten hledám. Protože to je jediný, který bych zvažoval, že ho vyměním za ten Tears upgrade, který máme. Takže asi jo. Asi když uvidíte Curbedhorn, tak mi řekněte. Ten si klidně vemu. Jiný trinket asi... Curse of the Maze effect for current floor. Tam je to i napsaný u toho. Dobrá, toho jsem si nikdy nevšiml. Toho jsem si možná mohl všimnout. Tak. Fly enemies are friendly. Ne, tak to taky nepotřebujem. Tady to taky nepotřebujem. Dobrá, jdeme zabít tuhle mrchu. Co je na něm dobrý je... Nebo co je dobrý na tom dostat tohohle bose v naší současné situaci je, že my lítáme samozřejmě. Takže my si můžeme dovolit stát nad tou jeho... Tady nad tím, přesně. Co nechává na zemi. Vidíte to. Ne? Žádný devil room, nic takovýho? Já už jsem si totiž vzal... Je to tím, že jsem si vzal ten item v Angel Roomu? Je to tím? Je to tím? Ne, teďka máme 100% šanci. Dobrá. Ty jo, já myslím, že bude tady boss. Ale nejsem si 100% jistý. Ale myslím si, že bude tímhle směrem. A jestli to bude pravda, tak to vám dá představu o tom, jak dalece je treasure mapa cená. Protože když aspoň trošku víte, jak funguje Isaac. Heal half a heart when you use keys. Half heart spawn is full hearts. Zajímavý trinket. Když aspoň částečně víte, jak funguje Isaac, tak vám treasure mapa může opravdu hodně pomoct. Wow. Tenhle pokoj mě trošku překvapil. Nevím, co jsem čekal, že se stane, když zmáčknu ty čudlíky na zemi, ale tohle jsem nečekal teda, to musím říct, že tohle jsem nečekal. Bez žádného varování najednou 1000 nepřátel. Takže tamhle boss není. Dobrá, nicméně se tam podíváme i tak. Protože tam pořád může být něco užitečného. No. Vidíte, třeba dva klíče. Třeba modrý srdíčko? Ne. Víte co? Ale co já bych chtěl je, já tolik klíčů nepotřebuju teda. Co já bych chtěl je polovinu srdíčka. To by bylo úplně ideální. Kdybych si mohl vybrat, tak polovinu srdíčka tu bych si vzal. Já nevím, jestli dávají poloviny srdíček tady vůbec, ale... nebylo tam? OK. Takže, já dostanu damage teďka. Dostanu znova damage. Vemu si polovinu srdíčka. Dostanu znova damage. Mám efekt Polaroidu. Mám spousta damage z naší Bloodlust. A je mi krásně. Tak jo, tak jdeme tudy. Proč ne? Fuck.
Takhle to uděláme. To bude asi ze všeho nejjednodušší. Tohle nechci. Ne. Tady je... Něco tady je, ale je to miniboss. A já nevím, jestli mi úplně stojí za toho zabíjet. Evidentně jsem se rozhodl, že mi to za to stojí. Uvidíme, co z něj dostaneme. Haha, tohle na mě nefunguje. Left hand. Left hand. No, to nechci. Tak, shit. Tak, tohle se mi kardinálně nevyplatilo teda. Nevím, co jsem čekal. Asi něco lepšího, musím říct teda. Rozhodně ne tohle. No nevadí. Tak asi aspoň si naspawnujeme tady nějaký mouchy a nějaký pavouky. Vidíte to? Vidíte to? Jak je Cancer super trinket v této kombinaci? Je úplně úžasný. Dobrá, no. Tak pravděpodobně teda nechci předhánět, protože stát se může cokoliv Isaacovi. Exploding the area nechci. Tak pravděpodobně boss bude někudy tímhle směrem. Možná. Uvidíme. Uvidíme. Change to spawn a health up item when getting hit. Gets destroyed afterwards. Ah. Higher angel room chance. Ah. Že bychom si to vzali těsně před bossem? Ne. Já nechci angel room. Já jsem na něj naštvaný. Já chci devil room. Takže... Tam to si rozhodně nevezmu teda. Au, fuck. To byla zbytečná ztráta života. A tady taky. Ach, tak já nevím. Nebo teda respektive vím, ale nevím. Boss může být už jediným směrem. Já jsem přesně věděl, že jakmile řeknu to s tím, jak vám treasure mapa může ušetřit spousta času, tak přesně co se stane je, že já půjdu úplně totálně blbým směrem. Mně to bylo úplně jasný. Přitom každý normální člověk by udělal to samý, co jsem udělal já, že jo, když viděl to rozpoložení mapy. Jo, ale je fakt, že tady ten pokoj je asi nejdál. No dobrá, no. Tak jo, tak asi máš pravdu, Isaacu. Asi máš pravdu, no. No, tak Curved Horn, ne. Tu. Já bych nerad vybouchl. To by se mi nelíbilo. Teďka. Udělal chybu. Chlapec. Uvolnil mi místo k sobě. Plus mining charge needed for spacebar items. Ne, teď já jsem před ním utek. Shit. Začíná to být extra nebezpečný. Oh. A nevím, čím to je, nevím, jestli jsem špatně viděl přes všechny ty své mouchy, nebo co to bylo. Ale nějak se mi tu přestává líbit. Prosím, zabij ho. Yes, děkuju. Angel room. Co to je? Fire white blasts of light. Holy brimstone. Oh, okay. Tak to vypadá hodně hustě, musím říct. To vypadá hodně hustě. Já se podívám tady ještě do secret roomu, teda do super secret roomu. Třeba budu mít štěstí, nejde tam černý srdce, yes. Teďka jdeme dál. Tak, přes tohle patro, teďka. Teďka to je přesně ta otázka, který já čelím. Jestli, ten je daleko. Jestli se mám nateleportovat tady k Isaacovi, katedrále, anebo počkat na truhlici a nateleportovat se až tam,
Já jenom doufám, že z něj nedostanu HP up. Prosím, žádný HP up. No i když vlastně ten by se mi možná hodil, potom co umřu. Nevyhnutelně. Drops to red hearts, tak to by se mi možná taky hodilo. Yeah, HP up. Dobrá. No. Uvidí. Oh, já jsem věděl, že je to piercing shot. Já jsem věděl, že je to piercing shot. Oh. Tak to je... To je dost úžasný item tady to. A dokonce... A jako on to není úplně piercing, nebo je to piercing shot, ale trošku se zmenší ta střela po tom, co proběhne nepřátel, nebo se mi to, a tak se mi možná jenom zdálo. To mi nevadí. A za týhle situace mi to nevadí. Tak, increase the radius of any creep you produce. Ne, oh, to by mohlo být zajímavý, ale vidíte to? A familiars get closer together. Já už jsem si myslel, už to vypadalo trošku jako Curved Horn, že jo? Že jsem to nebyl já. Fuck. Že byste si to taky mysleli. Instantly kills you and spawns 10 pickup collectibles on the floor. Dobrá, tak možná... Když to bude... Jo, oni jsou to i spektrostřely totiž, možná. Spektrální, nebo ne? Ne, tak spektrální to asi nejsou. Kdo ví. Nicméně Suicide King se nám možná hodit bude, když tady umřu. Což samozřejmě nechci. A vidíte to? Oh, fuck. Tady to nesnáším, teď tě musím rychle zabít. Tady ty nepřátelé naprosto nesnáším. When damage down to half a heart teleports you to... Víte, co jsem možná měl udělat? Asi jsem udělal chybu. Pravděpodobně jsem si měl vzít ten HP up a vyhýlovat se do plných životů. Fuck. To jsem pravděpodobně měl udělat. Abych měl tady větší šanci. Jo. To byla chybka. Au, bollocks. No. Tak. To jsem si myslel, jak jsme dostali super item. Ale naše damage je dost slabá. No, tak to nevím teda. Uděláme to tady. Suicide King. Dobrá. Luck up. Fajn. Yes. Haha. Forget me now. Pokud se nám podaří dostat do dalšího patra, tak... Forget me now rozhodně zvážím. Ty jo. Sakra. Vůbec se mi tady nelíbí. Já prostě... se na to zkusím extrémně soustředit. Uvidíme, co se stane. Prostě budu mlčet. Ne! Tady to mi nemělo dát damage. A tohle už mi vůbec... Já jsem zapomněl, že nemám polaroidovou nesmrtelnost. Shit. Jako já vím, že čím víc dostáváme damage, tím větší damage dáváme, jo? Proto je to možná jednodušší. Tady to patro teďka. Nicméně. Zabili jsme Isaaca. Takže cool, já svému tady to. Což mi trošku sníží fire rate. Ale to se asi nedá nic dělat. Já tady to nechci.
Sakra, to si nechte. Půjdeme sem. Tak. Otevřeme truhlici. Tak. Berem malý damage, ale je to damage. Tears are no lasers. Controllable fly. Angry fly has appeared in the basement. Ah. Já nevím, co se stane, když to vemu. Tak to jsem asi neměl brát. Shit. No dobrá, nevadí. Máme si Book of Revelations. Máme si jedno srdíčko. A použijeme Forget Me Now. Asi. A teďka uděláme to samý znova, akorát Curse of the Ne. Samson Chains. Friends, friendly. Ne. Oh, jo. Vidíte, co se to dělá? Ono to pořád chce střílet ty boomerang slzy, že jo? Oh, fuck. Proto to dělá to, co to dělá? Může to být tím? Ale ne. Ale ne. Ale ne. Oh, shit. Teď se mi to seklo, viděli jste to? Možná se to neviděli. Ne. Zůstaň tam. Zůstaň tam. To je hrozný. To je naprosto hrozný. Oh shit. Zabij ho, prosím. Yes. Ježíš Maria, já to vyhrál. Vůbec nevím, co je tady to. Mám takový pocit, že tam šíleně skonám. Ale víte co? Půjdu se tam podívat. Proč ne? Já nevím, co to je. Vážně ne. Void? Vypadá to jako Void. Ani nevím, proč mě to tam pustilo. The Void. Oh, co to sakra je? Co? No jako je to Void, jo? Ale... vůbec nevím, co to dělá. No a každopádně ten laser je naprosto šílený teda. Musím říct, že to je asi ta jedna z nejhorších věcí, co jsme mohli udělat. Vidíte ten laser, já jsem to bohužel tak nějak tušil, jo. Když jsem si ho bral, ale říkal jsem si, třeba to bude mít nějaký kladný efekt. Ale bohužel nemělo. Tam ten andělský brimstone byl daleko lepší, musím říct. Rozhodně se mi líbil víc, když nic jinýho. Tak. Hop. Co je tamhle? You can carry two pills. Dobrá. Proč ne? Health down! Úžasný! Jo, paráda. To nemohlo být lepší než Health Down. To prkený ohrady. Ani nevím, kolik mám životů. Takže to bude opravdu překvapení, až umřu. Já nevím, proč mi tady ten pokoj dělá
takový problémy, protože ten blbej červík se vždycky objeví na nejnepříjemnějším místě. Full health. Tak to je mi úplně k ničemu. Full health. Protože mám jenom jedno srdíčko teďka, že jo, samozřejmě. Wow, teď se přímo nabíru ty slzy. Ještě, že skončila tam, kde skončila. Já beru za úspěch, že jsem porazil Blue Baby. To je můj osobní úspěch. Explosive diarrhea, I found pills. Something's wrong. Něco je špatně, ale co? Těžko říct. Telepills. Dobrá, veme si telepills. Třeba nám to k něčemu bude. Já mám takový pocit, že už jsem někdy ve Voidu byl. Něco mi to matně připomíná. Zkusíme nějakýho bose? Loki. Malej Loki pokoj. Yes. Ne, tak to šlo přesně podle plánu. Tak zkusíme tady toho bose. War. To by mohlo být jednodušší. Možná. Zas na druhou stranu z něj dostaneme item, který úplně nechci teda. Není to jeden z mých oblíbenějších itemů. Ježiš, já tak lituju toho, že jsem si vzal tu blbou technologii. Víte, co to dělá hlavně strašně neužitečný? I ty moje mouchy a pavouky, kteří dřív byli hrozně užiteční. Tak teďka jich zdaleka nespawnujeme tolik. Ale zdaleka jich nespawnujeme tolik. Jo, tohle se taky může stát, no. Já jsem byl tak hrdo té truhlice, až jsem z toho omdlel. Wow, tohle, myslím si, že tohle nemám rád, že ne. Jsem si relativně jistý, že tohle rád nemám. Protože ten se potom objeví v takovou tu, jo, přesně tady toho. A ten, ten střílí tady ten laser. Oh, fuck off. Jdem pokračovat dál. Ne. To co? Já myslím, že mám větší šanci zabít tady Freyla. Než že mám tam v tom pokoji. Vidíte to? Shit. Ne. Vidíte to? Já to říkal. Stali jsme se taky bookwormem. Takže máme šanci na double shot. Tak to zkusíme tady v tom pokoji? Ne. Sakra. Já jsem doufal, že se přeteleportuju dál. A ne zpátky. Dobrá. Tak zkusíme to tímhle směrem. Uvidíme, jestli tady budeme mít třeba větší štěstí. Pravděpodobně ne, ale za zkoušku nic nedáte. Tyjo, kdybych byl jenom o trošku... Okej, tak myslím si, že tady to je to místo, kde umřu. Protože tenhle maník se nám, myslím si, že nepodaří porazit. A ještě k tomu někam zmizel. Hej, kde seš? A najednou je z něho Isaac. Můžou ke mně? Ty slzy na mě nedošáhnou. Viděli jste quadruple shot? Najednou je to tenhle typan. Opatrně. Tak. Ten je mrtvej na... Maria. Taková hnusná máma. Jak to, že se objevil přímo pode mnou? Nicméně, já to beru jako úspěch.
i když to byl zajímavý rad. Děkuju, že se dívali. Doufám, že jste si užili video. Hoďka a kousek. Tak to máte skoro jako celovečerní film. Já vám moc děkuju, že jste se dívali. Uvidíme se příště. Mějte se.